Dobrý den, jmenuji se Lukáš Pešina a pracuji ve firmě Havex Auto jako vedoucí servisních služeb. Dnes vám ukážu, jak si jednoduše na svém vozidle můžete vyměnit žárovku. Vyměnu žárovky vám ukážu na nejprodávanějším modelu Škoda Octavia. Pro ukázku jsme si vybrali benzinový motor. Teď vám ukážu, jak se mění žárovka pro denní svícení a dálková světla. Vyměníme žárovku pro denní svícení. Odstraníme ochranný kryt a po otočením žárovky proti směru hodinových ručiček žárovku vyndáme a následně vyměníme za novou. Teď vyměníme žárovku potkávacích světel. Demontujeme ochranný kryt. Žárovku mírným pohybem dolů stlačíme a vytáhneme ven. Teď už jenom žárovku vycvakneme. Pokud vás zajímají další témata, podívejte se na www.radyřidičům.cz. Děkujeme za pozornost.